Tak měli jsme v prvním měřeném úseku technický problém, kdy nám v jednom řečišti řachla kladka, takže jsme byli bez náhonu elektriky a začal nám z motoru ještě tryskat olej, takže jsme museli zastavit a oprava trvala hodinu 25 minut. A pak jsme jeli úplně jako poslední bez dobíjení, museli jsme dát externí baterie a byl to těžký moment, ale je to nic proti tomu, co dneska zažil Ondra Klimčiv, takže u nás to je jenom technika a musím mu popřát hodně zdraví, protože to je to nejdůležitější a ten zbytek, ta naše, to je sranda. My se budeme snažit, co to půjde, tlačit hned další etapy, stahovat maximum a já tam furt vidím malou šanci na pódium, protože letošní Dakar je opravdu těžký a my rychlost máme, tam si vůbec nedělám iluze, nebo věřím si v tom, že jsme rychlí, stejně jako Kamaz, musí nám držet technika. To je u nás věčný boj, nicméně je to přímá úměra tomu, kolik má na to tovární tým a my jako malí soukromíci, ale zkusíme tam ještě pořádně zaprášit vepředu. Bude po těch dnešních problémech technika 100% v pořádku do startu zítřejší etapy? Tak uvidíme, věříme, že jo, jdeme do toho naplno se vším všudy, teprve teď dojeli kluci ze servisu, už nám začíná pomalu noc, ale tak to je, bude se makat do rána a my uděláme všichni pro to, ať pro co nejlepší výsledek. Ne, že musíme, ale chceme a věříme, že se to podaří, ještě šance je.